já dám teď prostor Báře Čuekos. Děkuju a krásný den. Předsedkyni neziskové organizace Autismus jako dar a zároveň taky absolventky programu Pečovat a žít. Tak to je vlastně moje představení, protože to, co mě nejvíc v životě obohatilo, obohacuje, co je nejšílenější, nejnáročnější a zároveň nejúžasnější a zdrojem největší lásky a štěstí, je syn můj, teď je mu 13. Takhle to vypadalo, tady je pár záběrů, když byl malej, pořád něco řadil, rovnal, skákal, byl maximálně hyperaktivní, prostě od chvíle, kdy otevřel oči, tak do chvíle, než usnul, tak prostě to byl kopec energie, kdy my jsme tady umírali vyčerpáním, ale on pořád tu energii měl, schovával se, měl spoustu záchvatů, nemluvil. A my jsme vůbec netušili, že má autismus. To jsme se dozvěděli, až když nám kamarád ve 4 letech řekl, že má podezření na autismus. My jsme si to nastudovali na webu a bylo hnedka jasný, že ten autismus má. Rok jsme čekali na diagnózu, to jsme dostali teda v 5. A ten rok jsme hledali. Hledali, co s ním budeme dělat, jak se k němu máme chovat. A byli jsme z toho takový, my jsme zaměření velký optimisti s manželem, jo, ale musím říct, že z těch perspektiv, co se nám dostávalo takhle z webu a co jsme se informovali od organizací, tak jsem úplně cítila, jak nás to, nebo za sebe budu mluvit, tak mě to úplně jako přibíjí dolů, protože všude lezly příšerné prognózy, bude se to zhoršovat, když vám nemluví v 5, už mluvit nebude, nebudete ho mít kam umístit, i to, o čem se tady dneska bavíme, nejsou odlehčovací služby, nejsou asistenti, prostě všechno špatně. A nemohli jsme najít něco, o co bychom se mohli opřít, nějakou organizaci, metodu. Vždycky jsme to zkusili a zase jsme viděli, jak klesáme na mysli. Takže pro nás teda velká výhra bylo objevení Sunrise programu, což nám nějak zafungovalo, je to taková velmi hravá metoda. Odjeli jsme na několik školení do Ameriky, protože jsme nenašli zdroj tady v Čechách, kde bychom se to učili. A to nám najednou začalo vnášet mnohem víc zase radosti a štěstí a naděje a optimismu dožil a i do toho výzoru do budoucnosti. Angel v tu dobu chodil do školky a tam si nás za pár měsíců, někdy v listopadu, odchytila nějaká pedagožka, speciální pedagožka a říká, prosím vás, co vy to s tím Angelem děláte, že je takovej jiný? A on se tak směje a prostě mi úžasně nahrála na to, abych jí řekla o tom Sunrise programu. A začali se nás na to ptát i jiní rodiče ve školce. A mě, ač to ohromně baví, to, co zažíváme teda se synem, a ráda o tom povídám, tak když najednou už jsem to měla říkat, nebo jsme to měli říkat po několikátý, když jsme ty rodiče zvali k nám domů a všechno jsme jim ukazovali, jak to děláme, tak pak jsme říkali, tohle je naprosto neefektivní, takže jsme založili web a Facebook, kde jsme prostě vlastně pro svoji pohodlnost začali sdílet ty informace. Ale i kvůli dobrovolnictví, a to je další, to je naše velký téma. My když jsme dostali tenkrát diagnózu říkali nám samozřejmě, že jasný, že potřebujeme nějaký teda asistenty. My máme obě dvě rodiny daleko, jedna rodina je za oceánem a jedna rodina je 120 kilometrů od nás a nějak to tam stejně jako neúplně zafungovalo. Takže jsme na to byli tak nějak jako sami a tak nám říkali, musíte mít asistenty a tady se nám zapište do pořadníku, jestli chcete a my vám je pošleme. No a měsíce nic nedělo, tak jsem tam za měsíc volala a skoro jsem teda byla sprdnutá, že volám moc brzo, že přece přede mnou jsou spousty dalších rodičů a že ještě toho asistenta žádného nemají pro nás. Tak jsem se omluvila a volala jsem tam za měsíc a dostala jsem podobnou odpověď a v tu chvíli mi došlo, že prostě se asi nemůžeme spolíhat na to, že nám někdo najde asistenty a ještě nám zavolá a jako naservíruje nám je na podnosu. A naštěstí to časově spadlo do toho období, kdy jsme jeli na první školení toho Sunrise programu, kde se aktivně pracuje s dobrovolnictvím. Sice to byla hodinová přednáška, ale my jsme najednou úplně koukali, protože když jsme si ty informace o Sunrise programu načítali před tím školením ze zdrojů, z knížek, z webu, tak já jsem tam o dobrovolnictví četla, ale říkala jsem si, tak to je největší nesmysl na světě, jo? Jako aby k nám někdo chodil
dobrovolně do našeho malého městečka za Prahou a chtěl si tady jako hrát s naším synem, který je takový ufon mimozemšťan, prostě bláznivý, šílený, tak to prostě to jsme úplně zavrhli. Ale na tom školení za tu hodinu nám najednou dali takovou nalejvárnu do hlavy, hlavně jako takový velký obrázek, proč to je dobrý teď, ale i proč to bude dobrý za 5 let a za 20 let. Tam jsme to najednou celý uchopili, ten obraz. Takže když jsme se vrátili, to byl rok 2013, září, tak jsme začali aktivně praktikovat ten Sunrise program a začali jsme hledat dobrovolníky. Byly to takové legrační snahy, kdy jsme všude vyvěsili tady na autobusových zastávkách a i v Praze do čaju, a do kaváren a všude na všechny sloupy jsme vyvěsli, že hledáme dobrovolníky. Já jsem si myslela, že se nám jich ozve třeba 20, ještě se budeme vybírat. No tak to nebylo, ale ozvaly se nám první dvě. Ta první z nich je tamhle vlevo nahoře, Míša, která balí Anchela do takového vaku na polštář. To byla tenkrát oblíbená Anchelova aktivita, že se celý schoval do toho polštáře, tam jsme ho zazipovali a pak jsme s ním váleli. A tady vidíte fotky i těch našich dalších dobrovolníků. S tím dobrovolnictvím pracujeme celou dobu. Dobrovolníci přichází, odchází, někteří zůstávají delší dobu. A ty jsou pro nás asi nejcennější. Ty, co třeba Barča je ta uprostřed nahoře. Jedna z těch prvních dvou, která k nám chodila intenzivně 3 roky, 2x týdně na 2 hodiny. Potom sama otěhotněla, měla 2 děti a teď se k nám před půl rokem vrátila. A chodí znova a je to jako taková úžasná kontinuita, že i Anchel vidí, jak se, ne, že by teda viděl, jak se rodí děti, ale vidí ten proces, že prostě ty ženy otěhotní a tam mají to miminko a to bříško se zvětšuje a jako cítíme, že ty dobrovolníci, kromě toho, že jsou jeho kamarádi a tady se s ním hrajou, tak ho prostě hodně učí o světě skrz ty svoje osobní příběhy. S některýma dobrovolníkama udržujeme kontakty, i když sem nechodí třeba aktivně, takže se navzájem navštěvujeme. A konečně nejsme ta rodina o těch 3 členech. A tím, že ty biologické rodiny prostě úplně jako nemáme poblíž, nebo neumíme, nezvládáme a nemůžeme využívat, tak jako kdyby nám ty dobrovolníci vytvářeli takovou širší rodinu s takovýma ohromnýma, opravdu cenejma, emočníma, krásnýma vazbama. A samozřejmě nám ohromně s tím Anchelem pomáhají, protože když se někdo přijde na ty 2 hodiny, tak i když třeba musím ty 2 hodiny pracovat, tak cokoliv, to určitě znáte, cokoliv, co můžu dělat bez Anchela v tu chvíli, tak prostě je to vlastně ohromný odpočinek, protože na mě v tu chvíli nemluví, nechce tu pozornost a tak dále. Proč vznikla neziskovka? Nakonec jsme udělali neziskovku i, kterou jsme nazvali, u toho se vlastně chci zastavit, proč autismus jako dar. My za to dostáváme docela tak jako takový reakce, rozhodně ne vždycky pozitivní a chápu to, tak to chci vysvětlit. Hodně s tím pracuje ten Sunrise program, s tím přístupem, s přístupem rodičů, s akceptací situace a té diagnózy. A tam dokonce nám v Americe gratulovali, jaký je požehnání v tom dítěti s tou diagnózou, co máme. A my jsme tam tak po sobě koukali s těma dalšíma rodičema, jestli se nezbláznili, že to nazývají požehnáním. To jsme se neodvážili v Čechách nazvat autismus jako požehnání, tak jsme zvolili autismus jako dar. Není to, že autismus je dar, ale že jsme se rozhodli se dívat na autismus jako na dar. A nám to ohromně pomáhá v tom každodenním životě, takže proto jsme to takhle nazvali. A proč neziskovka, to jsme vůbec neplánovali. Tak když už teda byl web a Facebook, tak pak se nám ale stalo za pár let, že nám někdo chtěl dávat peníze za to, co děláme, protože jsme dělali setkávání s rodičema hnedka od začátku a my jsme říkali, no my nemůžeme přece si vzít peníze, když nejsme nějak zaregistrovaní. Takže to byl impuls k tomu, že nakonec vznikla neziskovka, jsme spolek a tady máme pár fotek, které trošku shrnují to, co děláme. Hodně dáváme důraz na vzdělávání rodičů, ať už je to cokoliv, co nám s těma dětma může pomoct v komunikaci, jak si s nima hrát, jak podpořit jejich vývoj, ale i třeba, nevím, sexualita. Tak hodně právě tam máme důraz na to vzdělávání naše, nás rodičů, ohledně toho přístupu. Jak se stát, možná to zní jako utopie, jo, ale jak se stát šťastným rodičem,
i s tím, že mám doma prostě dítě s nějakou diagnózou, i s tím, že někdy je to šílený a hrozně těžký a i s tím, že se někdy prostě plazíme vyčerpáním po zemi. Děláme setkávání takový veřejný větší, máme uzavřené skupiny, velký důraz klademe na sdílení, protože víme, že když se cítí rodič sám, což jsme prostě zažili, tak je to asi to nejšílenější a už jenom mít třeba kam zavolat a s kým probrat to, co se zrovna u nás děje, jakože se prostě vlastně stále děje něco nového, takže se člověk ani nemůže si ani přivyknout, protože třeba projevy u Anchela, projevy toho autismu jsou neustále jiný a stále s tím chodí jiný problémy, tak je to prostě úžasný to s někým probrat a třeba slyšet, že ty lidi mají taky něco podobného. A Miriam a Joana tak mě říkali, a taky musíš prosím tě říct, jako co chcete, potřebujete. Tak takový náš veliký sen je šířit dobrovolnictví bez ohledu na diagnózu. My si totiž myslíme, že to jako rozhodně nemusí být ohromnou úlevou a pomocí jenom pokud zrovna máte doma dítě s autismem, ale vlastně, že u mnoha dalších diagnóz to může být ohromně přínosný. Ten dobrovolník nemusí si jenom hrát s tím dítětem. To může být někdo, kdo rád vaří a přinese vám jídlo sem tam, nebo někdo, kdo a nevím, kdo rád uklízí, já ne, ale třeba někdo rád uklízí a chce vám doma uklidit. Prostě někdo, kdo je ochoten sem tam přijít a věnovat vám nějaký čas. A rozhodně si nemyslím, že se to váže jenom na tu metodu Sunrise programu. Dobrovolník je prostě taková prodloužená ruka rodičů. Má tam někoho navíc, kdo mu aspoň na chviličku sem tam pomůže. Takže to je takový velký sen, že jako spadne najednou hrozně moc peněz, že budou pršet peníze a přijdou další nadšený lidi a organizace a nebo stát, já nevím, a uvidí ten potenciál, co to má a podle mě se o tom musí prostě víc mluvit, aby se to víc rozšířilo a sdílet asi ty příběhy i těch rodin, i těch dětí, pokud mluví i těch samotných dobrovolníků, co jim to dává, protože nám třeba říkají, že je to pro ně ohromný, že je to pro ně, nevím, ohromný osobní růst, že si díky tomu přeskládají životní hodnoty, že jsou najednou plný radosti, že se zase hrajou, což už vůbec neznají třeba v dospělosti. Takže myslíme si, že ten prospěch i pro ty dobrovolníky je ohromný. To další, co si myslím teda za sebe, za nás, propojování se. Tím nemyslím jenom propojování se mezi rodinama, v našem případě, co mají třeba nějaký to dítě s autismem doma, ale i třeba to, co dělá Spiralis. Jo. Pro mě je ohromný, že jsem se mohla propojit s dalšíma maminkama, který mají prostě děti s dalšíma diagnózama, nebo tam máme ženy, které pečují o rodiče. Mně to přijde prostě úžasný se znát ty příběhy. Já když třeba slyším Emu, tak si říkám, tyjo, tak my prostě máme opravdu tady růžovou procházku, to je bezvadný a mě to prostě pomáhá. Mě to pomáhá slyšet výpovědi dalších lidí. To jsme v rámci té naší bubliny, že jo, nás všech, co teda o někoho pečujeme, ale tím propojováním právě myslím samozřejmě propojovat se i s tím světem venku, protože a to je ten další bod. Třeba finanční podpora si myslím, že hlavně půjde z té bubliny venkovní, tak aby věděli, co to znamená prostě s tou diagnózou žít, a co to všechno ovlivňuje a zasahuje. My jsme, nevím, s manželem měli romantickou jednu noc před rokem, kdy jedna dobrovolnice si vzala Anchela, on byl ochoten tam jít a my jsme měli prostě svůj romantický víkend a byla to pecka a jinak takovýhle vlastně příležitosti nemáme, protože Anchel nikam vůbec nechce jít a nechce s nikým být přes noc. On teda už to zvládá přes den, ale přes noc zatím ne. Ještě k té finanční podpoře, jak pracujeme s těma dalšíma rodinama, tak samozřejmě taky stojí něco zvát ty odborníky na ty různý témata, dělat ty setkání, ať už jsme dělali online nebo fyzický. A to byl můj poslední snímek. Ještě vám ale tady k tomu předchozímu chci říct, je to fotka vpravo dole, jak je tam, to je maminka s Julinkou, a Julinka má těžší formu autismu a ta maminka říkala, hele, já bych fakt stála o ty vaše víkendy, ale my to prostě nedáme. Julinka není schopná jít do cizího prostředí, není schopná spát v cizím prostředí.
A díky koroně, jak prostě všechno má svoje pozitiva, tak jsem jí potom psala, říkám, nebo mluvila jsem s ní, říkám, hele Marti, děláme teďka online. A první reakce stejná jako moje první, jako na co jsou online pro boha nějaký skupiny nebo online víkendy dokonce, to je úplně absurdní. Nicméně se to podařilo, ona se připojila na ten online víkend s tím, že se připojí na chviličku a potom prostě nemá čas už. A nakonec tam s náma byla celý ten online víkend a pak znova a pak znova a teďka s náma byla na fyzickém víkendu a i když to bylo vlastně těžký pro Julinku chvílema, tak tohle je zrovna jeden ze záběrů, kdy v obě dvě prostě zářej a ona říkala, jak je to jako úžasný, že mohla s náma jet a jak je to úžasný pro Julinku, jak se Julinka tak hodně smála a jak je to senzační prostředí, tak to jsem jenom chtěla sdílet takový mini příběh. Takže takhle za nás, jako za naší rodinu a za nás jako za neziskovku Autismus jako dar.